Lidi, takže vítám vás u mého dalšího skrytového video na hru 3D Shooting Sacrifice. Nevadí, tak bude to napsané, když tak. Teď opravdu zapomněl, jak se to jmenuje, do prdele. Nevím, čím to je, prostě nevím, zapomněl jsem, jak se to jmenuje, nevadí, bude to napsané, však umíte číst, ne, pokud ne, tak to máte opravdu smůlu. Takže založíme si, než nebude zvuk slyšet, takže pokud tak budete bez zvuku. Je to vlastně hra, kde my jsme counterteroristi, můžeme být i teroristi, to je podle toho, co si vyberete, já chci být vždycky counterterorista, nevím proč, a vždycky tak, a jdem, prostě útočíme, jo, tady teď. Ináč, omlouvám se, že nebude Crickettle Ops, už asi ani nebude lidi, já se strašně moc omlouvám, ale viděli jste to moje předchozí video, jak to dopadlo, teď mě někdo někdo mě zabil, dobře. No jo, někdo mě zabil a teď nevím, co mám dělat vlastně. Asi čekat, jo. Tak jo, takže lidi, omlouvám se, že nebude Crickettle Ops, ale je to chyba tomu, že... Neví to, jako má chyba, je to chyba aktualizace, protože přechopila aktualizace před... Včera nebo dneska, ano, včera byla aktualizace, se mi tam něco stahovalo nového. A jakmile se mi to stáhlo, tak ta hra pořád skáče blbě, nějak nevím proč, ale ona mi jde na 50 fps, potom na 40, na 30, na 20, jo, což je divné. Ta hra je celkem slušně, jo, takže to rozhodně natáčet budu. Ježiš, já jsem se lekl. Tak, natočím vám 5minutovku, jo, to bude taková rychlovečka, jinak dneska video ještě hodně her, takže se nedívte, jinak mě mám vybitou docela baterku, takže já dělám teď takovou rychlovečku na tohle tu hru zrovna. Ne, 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 to chci, tu zbraň chci. Hej, nech mě. Hej, jako to se nemohl sebrat tu zbraň, už ho mám. Yeah, oh yeah, yeah, this is good, hej, jop, takhle jak je killujem, jak rupání. Nechápu, jako že Thompson drží v jedné ruce, to bych ani nedokázal držet Thompson v jedné v ruce. To já musím uznat. Tak jo, natáčíme 3 minutky. Ještě dvě, jako dáme si takovou myš, jako... No. Nechci z toho dělat spíš takové mega video opravdu, protože to nemá cenu. To vlastně můžete zabít i svoje parťáky, což se mi taky docela líbí, protože dává tu pravou atmosféru. No. Takže dává tu pravou atmosféru, dobře, Klaus, a teď tady se počká, až někdo vyhne, až se to dohraje. Jinak baterka hezky jako jde ke dnu, takže já teď natočím ještě to, jak se tu je ta hra. Mortal Kombat a tady, že to vystříhám a tak dále, jinak omlouvám se, opravdu za ten Crickettle Ops prostě nebude vycházet, je to chyba tomu, že ta blbá aktualizace to zhoršila a díky tomu už se ta hra laguje všechno, takže teď si máme tu zbraň, teď bych ho měl jako killnout, jako měl by být žádný problém, jo, ale já jsem taky zabil, ale mě taky nevadí, takže dáme si ještě poslední hru. A hned to ukončím, jo, už zase střím, už zase jdu plno. Já jdu zase na druhou stranu, že tam je Thompson, no, nechytil jsem, ale tady máme Tomíka. Dobře, jdu na plno, no, trocha se to teď laguje, nevím proč. Prostě nevím. Tak. Už to tady ukončil, taková menší ta hra by to stačilo, takže pokud se to líbilo, můžete nechat like, můžete nechat odběr a vy se zatím mějte, zatím čus.